Kopec, prostě já doufám, že mě chápete někteří aspoň. My s mamkou chodíme prostě úplně klasicky normálně pomalu, že jo, jako se normálně do kopce jakoby chodí. Vím, že v tomhle mém věku jakoby už spoustu lidí prostě s rodičema nechce jezdit, přijde jim to jako trapný. Hello, já vás vítám u nového videa. Já už vás zdravím tady z Rakouska, kam jsme vyrazili na rodinný výlet, vlastně jenom já a rodiče. Teď se nacházíme momentálně v Linci a máme docela jako hnusný počasí, udělalo se úplně hnusně. Takže nic moc, ale zároveň je takový úplně příjemný počasí na procházku, ale Linz vlastně není naše cílová destinace, jedeme do... Kamže jedeme? Všimla jsem si, že vždycky, když cestuju s váma, tak si nikdy nepamatuju, kam jedeme. Ten bagr to trošku ničí, ale nevadí. A jinak moc krásná katedrála. Tak mamka mi chválí moje řízení, což mám radost. A právě jsme dorazili tady do městečka, který už jsem zase zapomněla, jak se jmenuje. Jakoby to už je klasika u mě. Jdeme si vybalit věci a jdeme se ubytovat. Ta cesta byla opravdu jako krásná. Jsem říkala, že to byla zatím jedna z těch nejhezčích cest, který jsem jako kdy absolvovala jako řidič. Ty cestičky a ta úplně zelený barvičky, ještě západ slunce, úplně nádhera, takže mám z toho velkou radost a jsem ráda, že už jsme dorazili. Tady vám ukážu náš apartmán. Takhle jedna ložnice, to je samozřejmě rodičů a mají i svoji koupelnu. To je hezký ovšem. To není naše, to je všech. A tam není koupelna? Aha. Já myslela, že mám vlastní koupelnu i. Tak a tady máme obývák plus můj rozložený gauč, tady jakoby je to obrovská postel, co si bude. A tady je malá kuchyňka. Tak my se asi dneska nenajíme. Jak dáme to postavit s tím poznámkem. Ale bez vepřovou konzervu. A s cibulkou. No tak jo, no. Mně to je jedno. Pro strýčka přírodu, že jo? Jako... Pro co? Pro strýčka přírodu. Jako kdyby nebylo No, prostě tady mají všechno zavření, protože už je, že jo, 9. Takže i bistro tady má prostě zavření, takže jsme prostě bez jídla. To je mega, tak to... Abych tam neměl prsty. Jdeme pryč, to nikdo neviděl. Hello, já vás zdravím, máme tady další den. Vyrážíme směr nějaký soutězky, já se fakt přiznám, že já nevím ty jména, já na to jsem úplně, na tyhle ty jména, jak víte, už i z předchozích vlogů a takhle, já to prostě nezvládám, takže vždycky někam jedem a já si to potom zjišťuju zpětně, kam to vlastně je, ale když tak vám to napíšu a když tak máte inspiraci, kam třeba jet a jedeme na nějaký 2 soutězky a ještě se budeme chtít i koupat v jezerech. Doufám, že nebudou tak studený, když tak to prostě bude jenom otužovačka. Nedá se nic dělat, já to zvládnu, já myslím, že jsem se už otužovala dost, takže by to mělo být v pohodě a jdeme na výletí. 문득 들려온 너의 목소리 따뜻한 그 말 조용히 피어난 노란 봄 웃는 네 모습을 보면 괜히 심장이 빨라지고. Jsme na Vysoký most, takže zase nic pro lidi, co se bojí vejšek. To já poslední dobu udělám moc ráda. Nic pro pejsky. Nic pro pejsky, je tam to mřížka.
Tady říkají, že nesmíš skákat. Já myslím, že se nesmí fotit. Ne, nesmíš fotit. Jo. Ty krás, zahejbe! To vypadá jako čokoláda, ale dali jsme si kapučínka. Jsme tady vylezli na nějaký kopec, jak se to jmenuje? Horu? Na horu jsme. Na nějak... Není hora, to je u jezera. Prostě k jezeru jsme vylezli po docela strmých kopcích. A teďka si tady dáváme kapučínko, jmenuje se to Reisig-Bach Reisig-See. Nevím, fakt nevím, jak se to čte. A je to úplně krásný. My jsme tady dneska vtipní. Tak my jsme akorát dorazili k jezeru, který opět nevím teda, jak se jmenuje, to vám řeknu vždycky, že samozřejmě potom. Ale mysleli jsme si teda, že to bude čistší. Ale to je docela špinavé. Dělali jsme zastávku doma, převlíkli jsme se, máme na sobě plavky a mysleli jsem si, že se v tom jakoby vykoupem. A je to docela špinavý. Myslel jsem si, že to bude taky to hezký průzračný jezero. Ale uvidíme, no tak. Tohle je pro dospělý, normálně lavička, která se houpe. Péro z trakturu. Tady jsme našli pláž, a.k.a. jakože trávová a tady máte kamínky, ale i to je super a budeme tady plavat a tady jako tahle lavička je crazy. Právě jsme dorazili k dalšímu jezeru, který se jmenuje Hallstatt, nebo nevím, jak se to jmenuje, ale zjišťovala jsem si konečně, jak se to jmenuje, takže vám to konečně můžu říct. A tady je teda mnohem víc lidí, než bylo u toho druhého, co jsme byli, teda u toho prvního, než co jsme byli. A furt je krásný počasí. Jako dost tu fouká. Tady u tohohle jezera je to fakt moc hezký, máte tady normálně i skateový hřiště. Tamhle máte normálně jako beach fotbal. Jak se tomu říká, nevím. Tady je horolezecké stěna. Úplně krásný, toto je fakt jako pro děti nebo jako pro rodiny úplně super. A my teda už se nejdeme koupat, protože už je docela pozdě a není zas takový teplo už. Ale je to aspoň krásný takhle vidět. Úplnej Spiderman, ty krásu, neskutečný. Tati! Tati! Ale nahoru se nedostanu. Vypadá to tak, ne? Jak jsi tam dostala? Hoda. Dobrý, tak jo, Spidermanka 2. 1, 2. Vlevo tady to Porsche. Každopádně já vás vítám u dalšího dne. Dneska tady máme už druhý den, respektive jakoby třetí na cestách. A dali jsme si tady rychlý kafíčko, jinak jako nedělají tady žádný pákový kafe. Prostě jsme byli v kavárně a mají tam normálně jako v automatu kafe. Prostě co to je, Rakušát, fakt nevím. Ale ještě jsem ho ani neochutnala. Jako je v pohodě, ale v Praze děláme lepší. Já už mám takhle outfitík na cestu a dneska jdeme, že vyjedeme lanovkou tam někam nahoru. Nějaká lanovka, co tam je. Podíváme se nahoře, potom sjedeme a tam je možnost, buď to, že sjedeme na kolech, na trojkolce, anebo ještě na něčem, vůbec nevím. Takže uvidíme, co z toho si vybereme. A tak, je zase krásně, takže máme krásný počasí. Máme tady lístky. Na nohách. Jo. Je to poprvé, co jedeme lanovkou, ale není zima a nemáme lyže nebo snowboardy. Takže je to zase zajímavý. Tady normálně. Jej. Wanna tell you that I
much more, but I just can't find the words now. I don't wanna keep it to myself, but every time I open my mouth. Takže co není teda vidět? Nic není. Dachstein, 2995 tamhle. Jo, takže ty lidi, co tam teď přijeli, tak jsou v tom mraku a nic neviděli. Takže mají smůlu. Je to tak. Zkrátka, my víme, kam máme jet vždycky. My prostě víme vždycky, kam máme jet, aby jsme to měli nejlepší. Akorát, že my to neuvidíme vlastně vůbec. Takže Dachstein 0. No nic, tak ho vidíme. Takhle ho vidíme. Ale my ho právě ani nevidíme ani tady, ani tam. První zastávka tady na gulášek. Já jsem si tady dala sausage with fries a tady jsem dostala ještě lízátko. Cute. Tak, teď jsme akorát dorazili na další místo. Jedeme tady na Soutězku a už jako to parkoviště je docela vysoko a půjdeme tamhle někam zase do kopce, klasika. Ale doufám, že to aspoň bude stát za to, protože to vypadá, že to bude fakt jako výšlap, ale zase by to nemělo být tak dlouhý. A jmenuje se to teda Fliegenpils? Ne, to asi nebude ono, že? To bude... Silberkalghat hit. Hej, já fakt jsem úplně z toho marná. Tak my klasicky jdeme do kopce. My s mamkou chodíme prostě úplně klasicky normálně pomalu, že jo? Jako se normálně do kopce jakoby chodí. A tamhle táta už prostě sprintuje někam jako kam. Můžete mi někdo vysvětlit, proč to takhle jakoby vždycky je? Normálně. No teď tady, ale do kopce se chodí normálně pomalu. Hele, co je docela dobrý říct, pokud chcete jet do Rakouska, teď přesto asi mě úplně neuslyšíte, protože už za mnou tady jsou vodopády, ale vzít si sebou jako eura, jo. Tady všude, tím, že tady není signál nebo takhle, tak neberou nikde karty. Tak co jsem vám chtěla říct ohledně těch eur, tak my samozřejmě si všude bereme jakoby nějaký cash, ale mysleli jsme si prostě, že, nebo takhle, já mám za to, že prostě už všude platím kartou, jo, já reálně prostě cash nemám žádnej. Ale tak prostě to prostě nějaký já nevím, prostě jsem to chtěla skladit, vždycky zdrobněně, whatever, prostě nějaký eura máme, ale nebylo to úplně jako všecko, teda. Samozřejmě toho nebylo tolik, ale už je to prostě po několikátý, co platí jenom cashem. Takže jako teď jsme to málem ani nezaplatili, protože už prostě žádný cash ani skoro nemáme. Máme tak 5 eur, ale jinak prostě jsme si mysleli, že se všude normálně platí kartou, ale ono asi tím, jak je to tady na horách a takhle, tak tady nemají často signál, nebo já nevím fakt. Tohle je opravdu nádherný. Tamhle třeba jsou horolezci, prostě tam různě lezou a takhle, takže tak je to tady krásný, úplně jsme takhle v údolí obrovský hory a já jsem úplně zadechá, protože to je zase klasicky do kopce. Co vám budu povídat? Co říkáš? Leto ledový? Je mi zima. Neznám bolest. Ale bylo to dobrý, bylo to dobrý. A všichni na mě koukali, jak to jsem měla úplně obecenstvo, viděli jste to? Vy jste to neviděli, jak jste mě natáčela tady všichni. Jo, všichni úplně. Ajaj. Trošku zima mi je.
Jo, pivíčka jsme si dali, tak. Jsem ho pila skoro, co se dalo. Mamka influencer, mami, já už si chci jdem si ťuknout. My jsme influenceři. To je sladký poprosek. Jsme zapomněli dát prosecco. Máme tu další den, už máme středu a dneska jdeme směr ta druhá hora. Hele, a kam my vlastně jdeme? Jo, my jdeme k tomu vodopádu. Aha, no tak my jdeme k vodopádu, který je tady v tom městečku, kde vlastně bydlíme. Takže se jdeme na něj hezky podívat. A už máme nějakých 9 hodin ráno, nebo kolik je. Takže vyrážíme a zase tu máme kopce. Jej, moje oblíbená činnost samozřejmě, ale jako ono to vypadá, že se prostě žiju, jo, na ty kopce, ale jako mě to baví. Ale prostě kopec, prostě já doufám, že mě chápete někteří aspoň. Tak vodopád máme splněný, během asi 3 minut, tak můžeme domů, ne? Nebo jako kam až jdeme, my jdeme někam nahoru úplně? Tady a pak po vrstevnici půjdeme takhle. Takže jdeme tak na 5 hodin túru. To je pecka, to jsem vždycky chtěla, vždycky jsem to chtěla. Tady je další malý vodopádek. Jasně, tam mám palec, no tak to je pecka. Řekla bych, že to je studenější než včera. Je to podle mě studenější než včera. Tak šup vykoupat. Extrémně hladoučká tráva, tyjo. Hello! Jo, to je strašně. To je zase strašně vysoko. Jsem úplně narychlá. Jsme vystoupali strašný kopec úplně. Až nás takovýhle kopec jednou čekáme. Nebo jak se to mluví říká, stromovej dům? Ale to je úplně nádherný, jako. Koukni se na to, táto. Hello. Hello. Čau. Tak, my jsme zase na cestě dolů. Já nevím proč, ale mně přijde, že prostě tady vždycky ty procházky úplně jdeme mega rychle. Jo? Jako nechodíme rychle, ale vždycky to máme hodně rychle za sebou a teď je to přesně stejně. Tady opět zase, tady prostě jsou parašutisti, což je úplně hezký, jak mají takovýhle výhledy a když vím, jaký to je prostě, já jsem teda, ne parašutisti, paraglidist. Ono v tom je rozdíl. Já jsem dělala parašuting a oni paragliding dělají. Takže vím prostě, jaký to je, jakoby, a ještě ten výhled na ty hory, no to je úplná krása. Každopádně jsem chtěla říct, že dneska má být hnusně, takže my proto jdeme takhle brzo ráno, jakoby, nebo brzo ráno, ale není úplně brzo ráno, jako už máme nějaký 12 hodin, dejme tomu. Už máme jakoby procházku za sebou, takže úplně moc jakoby nevíme, co tady už budeme dělat, protože jsme tady fakt jako viděli už téměř všechno. A jinak všechno ostatní, jako třeba hoďku nebo 2 hoďky jakoby jízdy odsud. Takže nevíme úplně, co teď budeme dál dělat, ale uvidíme, no, jaký bude to počasí, třeba půjdeme nakupovat nebo něco ve městě zkusíme, nebo se budeme valit na pokoji, prostě taky je to furt dovolená a musíme si samozřejmě odpočinout, že? Takže tak, ale jinak jako je to tady fakt krásný, ta tráva je úplně zelená, pro ty oči je to úplně fakt krásný pozorovat, jak je fakt jakoby takhle z dálky, jak je to všechno upravený, hezký, i ty baráky a já prostě miluju hory, jo, jakože od malička jezdíme na hory, ale vždycky jsme byli lyžovat a nebo snowboardovat samozřejmě a vždycky jsme je viděli jenom zasněžený a teďkon jakoby vidět i hory, když jsou takhle v létě
tak jsme vždycky takhle chtěli jet a teď je to poprvé, co jsme takhle jeli a musím říct, že to je naprosto skvělý, takže když nebudete vědět, jakoby kam prostě s rodinou nebo takhle a máte rádi prostě nějaký jakoby procházky i do kopce, tak rozhodně můžu doporučit prostě Alpy. Fakt je to krása a vidět takhle ty hory, i ten výhled za mnou, absolutní bomba. Takže určitě doporučuji. A věc, kterou jsem vám chtěla ještě říct, tak jak víte, tak já jsem tady prostě s mamkou a s tátou a vím, že spoustu lidí, jako třeba v mém věku, nevím, 21, kdyby někdo nevěděl, nebo za chvilku 22, tak vím, že v tomhle mém věku jakoby už spoustu lidí prostě s rodičema nechce jezdit, přijde jim to jako trapný a takhle, ale já prostě miluji, jak jim to udělá radost a vím, že prostě oni chtějí jakoby jezdit na ty dovolený a vím, že i tam chtějí mít prostě nás, jakožto jejich děti a já potom, jak vidím tu jejich radost, že je to baví a že prostě taky objevujou svět, tak to je úplně to nejvíc. Takže bych vám chtěla říct, že pokud máte taky rodiče, kteří rádi cestují a chtěli by ještě vidět svět, tak jeďte s nima prostě, protože s kým jiným oni by chtěli jet, jeďte s nima, poznávejte ty místa s nima a buďte šťastný a vděčný hlavně. A jdeme domů. Tak my jsme náš rakouský výlet zakončili tady v Českém Krumlově. Jelikož prostě v Rakousku všude pršelo, nebo aspoň tak vypadalo. A doufali jsme, že když přijedeme do Česka, tak bude aspoň teplíčko a akorát jsme přijeli, akorát přestalo pršet a máme to hezký výlet ještě na Krumlov.